Nyní bych pozval na podium zástupce Holešovské výzvy. Dobrý den! Slyšíme v režimu, tím pádem jsem žil i v Žilině 8 let a poznal jsem celou Československou republiku. A protože jsem byl jako zakládající člen Holešovské výzvy zvolen za centrálního koordinátora, tak bych vás rád seznámil s tím, že nejsme sami, nejsme jenom na tomto náměstí. Obdobná situace je na náměstí v Brně. Brno vás zdraví! Náměstí Svobody v Brně je zaplněno několika tisíci lidmi, jako zde. Náměstí v Českých Budějovicích je sice zaplněno méně, ale pozdravuji vás taky. V Hradci Králové je asi 6-7 tisíc lidí. Chodí další. V Jičíně se zaplňuje náměstí stovkami lidí. Ostravě, vás ostravací, pozdravuji. Zhledal několika tisícovek. Vážení občané, musím vám říct ještě jednu věc. Jako sjednotitel, nebo snažitel o sjednocení národa pod Holešovskou výzvou mám tu čest zde oznámit, že přijde ikona české kinematografie. Ještě není. Krejčík tady ještě není. Jiří Krejčík, pan režisér, který pamatuje ještě Rakousko-Uhersko. Je to už starší pán. Mnozí si asi pamatujete, že v roce 1959 získal mezinárodní ocenění na mezinárodním festivalu v Locarnu. V 60. letech byl od něho režírován velice známý film Vyšší princip. Tento film je i pro dnešní dobu stále aktuální. Pan režisér Krejčík v dalším filmu, který byl posledním, tak se satiricky vysmíval v humoru socialistického státu. Pan tady pán Esinovi.